lidi, já vás vítám u dnešního videa. A konečně jsme tu po dlouhé době. Zase po týdnu v Minecraft Edition. A tady zabijeme tuto krávu. A to nějak živí. Ne. A to já jsem ještě dlouho nehrál. Tak nejsem. Aha. No. Tak. A my asi já tady se zabiju hodně. Ale se vám neutíkají. Dobré, mám jednu vlnu. Tamhle je druhá vlna. Už na to nám lasa smívat. Smívat. Dva, to hraje úplně retardovaně, já jsem to dlouho nehrál. A už vidím, že zemřeme. Ten moje je rovnou lava, to se jdeme rovnou zabít. Protože to je ten svět nemá cenu. Tam je jediný svět, tady ten já nechcou. A nebo víte co? Počkejte. Teď si jdu právě stáhnout Minecraft mapy. Maps for my. Ale jestli tady ještě odbírou ty mapy. Map for Minecraft. Ale vypadá to, že už tady asi nejsou, ty co jsem měl já. Ne. Doprdele. Tak já zkusím tady to teda instalnout. Když to má 1 milion stažený, přečteme si komentáře. To vůbec nějaký má. Aha, já jsem se skočil, jo. Hanis, Hanis, na nic a málo světu. Všem říkám, aby to vůbec nikdo nestahoval. Dobrý, jenom to musíte umět dát do správných složky. Tu mapu. Musíte s tím umět pracovat a pak to vše pochopíte, ok? Tak já to jdu od tebe chvít. No. Jen. A jaký živný dosaž to. Jdu Downland a dám Downland. Jo, tak. Jak to? 400, hej? Tak já to odinstaluji. Asi jsem tam ty neměl odinstalovat, tam ty mapy. Ukažte tady to. Když ty nějakou mapu spadne to, je to hrozná aplikace. Tomík. Tak si dáme přečít další komentáře teda. A k nic no. Tak nic no. No, to je škoda. Ale můžeme se udělat heru Brina. To bude lepší. Je postavíme heru Brina. Pojď.
Já taky mám, he. Jak je to hnusný, hustý. A to dáme tady. A ty tady neumíš takhle by to vychrchlat a vyplivnout. No. To vůbec nejdu. A jestli to tady ještě vůbec je, tyjo? Je to tady vůbec? Tak to tady vůbec nevidím. No není. Ale už se hrabry nevydělává nějak. A to zkusíme podle mých návodů. Jestli to půjde. Mustoun. Netrek. Na to. Redstone torch. A kde to je? Redstone torch tady. Takhle okolo. A teď už... Já nechci! Co? No, ty to vidíš! Já jsem hejbou noviny! Co? Nic. Ale nic, dědo. Tak se asi nic neděje. Jo, já jsem vidíte. Jo, jeden je 699 a druhý... Co? 499. Co? Ty na to opekání. Jako jsi to měl. Jo. Jsou to nejlepší. To je levnější? Jo. Protože má takový ty... ty ne, no, máte rozpůlovací. No tak ale já už tady s vámi loučím, já vám děl, čau. Takže čau.